22letá Adéla Sekyrová je studentkou 4. ročníku maturitního oboru zahradnictví na střední škole pro sluchově postižené ve Valašském Mezříčí. Po onemocnění dětskou obrnou se pohybuje na invalidním vozíku. I přes toto omezení patří mezi nejlepší handicapované sportovce v České republice. Máme radost, že Adélka takhle reprezentuje školu. A máme radost hlavně z toho, jak Adélka je šťastná jako a rozdává radost nejenom tím sportem. Od 10 let se Adéla věnuje lehké atletice vozíčkářů. Ze speciálně upravené vrhačské židle hází kuželkou a diskem. Je stálým členem české reprezentace. Soutěžila v řadě zemí, několikrát se zúčastnila světových her a mistrovství světa juniorů. Největší úspěch byl na mistrovství světa v Holandsku, kde jsem vyhrála 3. místo. Můj trénink je hlavně o protažení před tréninkem, potom hážu kuželkou, diskem, to je zhruba 40 hodů a pak je protažení po tréninku. Kromě domácích tréninků Adéla pravidelně jedenkrát týdně trénuje v Olomouci pod vedením osobní trenérky. Na svém kontě má ocenění nejlepší juniorský sportovec Olomouckého kraje. Loni na podzim se zúčastnila světových her v Portugalsku. Bylo tam 300 sportovců ze 30 zemí. Konkurence byla velká. Já jsem s tím spokojená, ale vím, že ještě musím přidat, abych se ještě zlepšovala. Je to opravdu až neuvěřitelné, jakých úspěchů dosahuje Adélka. Jsem velice rád, že studentka Valašsko-Mezříčské střední školy reprezentuje nejen náš tady region, ale i Českou republiku a má neuvěřitelné úspěchy. Tímto bych jí chtěl poděkovat za veškerou reprezentaci a popřát jí mnoho životních a sportovních úspěchů. Adéla je také velkou sportovní faninkou, především vsetínských hokejistů a zuberských házenkářů. Jezdím hodně na hokej do Vsetína, takže vsetínský hokej je mi asi nejbližší. Hokejisté i házenkáři mě moc podporovali při sbírce, kde jsme vybírali peníze do Portugalska a moc jim za to děkuji. V letošním roce čeká na Adélu kromě maturity řada náročných atletických závodů. Přejeme jí hodně úspěchů.